To vás. Město Hradec Králové pořídilo svým jednotkám dobrovolných hasičů plácky a třebež nové cisternové stříkačky. Novou techniku za 14 milionů korun, z nichž 5 milionů činila dotace ministerstva vnitra a 2 miliony zaplatil Královéhradecký kraj, převzali hradečtí hasiči v areálu hasičské zbrojnice v Třebši. Jedná se o dvě cisterny CAS 20 s výkonem čerpadla 2000 litrů za minutu při 10 barech, k tomu 4000ová nádrž na vodu, nádrž na pěnidlo. Cisterny jsou na podvozku Tatra s 4x4 s automatickou převodovkou Alizen. Vozidlo je v provedení redukovaným, určený pro sbory dobrovolných hasičů, s tím, že mají rozšířené položky výbavy o ty specifické zásahy, se kterými se setkávají. Nové cisterny budou sloužit jako vozidla pro prvotní zásah při hašení požáru a pro záchranné práce při živelních pohromách a jiných mimořádných událostech. Standardně požáry, nějaký kuchyně jsme měli a další a stromy popadaný. Jezdíme jako město, jezdíme na likvidaci obtížného hmyzu v tom letním období. Vozidla mohou k zásahu převést 6členou posádku včetně řidiče a splňují všechny moderní standardy hasičské techniky podobného typu. Cisterna má kapacitu 4000 litrů vody a stříkačky budou plnit čerpadla s maximálním výkonem 2000 litrů za minutu. Jsem rád, že městu se podařilo zakoupit taková dvě auta, vynikající na současné úrovni, a hasiči určitě s nimi budou-li už muset vyjet, vykonají hodně práce. Nicméně my si přejeme za všechny občany Hradce Králové, aby s nimi příliš vyjíždět nemuseli a aby ta auta zůstala vždycky zaparkovaná tady v této garáži.